Zdarec lidi, tyjo, měšťáci, jo. No, zdarec lidi, zdraví vás Erox u prvního vlogu, kde mě nenapadá dále co říct, ale to je jedno. Nicméně za kamerou je kolega Zero, kterýho můžete vidět taky na YouTube, jak hraje různý píčoviny. No a prostě jdeme točit vlog, jak jdeme na letecký den, samozřejmě. Počkej, kurva. No. Takže čau. A sedíme teďka na sexy autobusy zastávce a čekáme na náš autobus, který jde za půl hodiny, takže si tímhletím krátíme čas. Nicméně, to nic nemění na tom, že furt projíždí skurvený auta, v mikrofonu bude slyšet úplný hovno. No tak jedem. Ještě někdo další, no tak pojď, kretére. Tak jedem, tady se musí točit. To je jako na schvál, no do prdele někdo jde. No, tak teďko to je jedno. Takže právě jsme po obědě, kdy jsme sežrali krásný stripsy. Kurva, já jsem přežralý prase, já už do McDonaldu nejdu další rok. No prostě stripsy. Sežrali jsme trošku víc stripsů, no jenom. No trošku víc, já sežral celý balení, protože jsem hovoril tadyhle kolegovi Zeroušovi. A počkat, když už jsme u toho, tak já to rovnou ukážu. Ještě asi 5. No. Takže? Takže nedoporučuji si McDonaldu objednávat. To by stálo tak za hřích. Tohle bude pro mě noční můra. Tohle bude pro mě noční můra. Kousni si! A bylo toho... Tyvo, mě bude potom špatně, kurva. Poser se. No zkrátka tohle jsme měli docela dost, než jsme si mysleli, protože jsem myslel, jak je to malý. A ono to bylo velký jako kráva, no. Tak jsme trochu najedení, ale protože tohle máme jako svačinu podlešek. No. Chceš ještě něco říct, nebo dáme street a až na letišti, budu pokračovat? Takže bude střih. Ujmeš se slova? Cože? Ujmeš se slova? Ty už teď, jako to, počkej, tohle když tak se stříní, ale teď už jako máme mluvit, jo? Jo, takže... Jsme tady! Ne, už jsme tady, uslyšíme hluk, že jo, samozřejmě, já nevím, jak to bude ve videu, ale už jsme dorazili na letiště, takže teď se tady pokusíme nějak proštrádlovat tím davem, co tam nejspíš bude, no a pak už jdem vlogovat. Jdeš prvně. Tak jo. Počkejte. OK. Tak jo.
Takový drobeček. Hele, já budu první, já si myslím, že to bude. Ty to tlačíte, že bych už prvních 5 zapomněl. Drobeček. A vyzkoušíš všechny a něco zabere. Když jak se to rozjede. Já půjdu sama. No, dělej, udržujeme. Jú. A to je ruční brzda. Točil. Volá, ty byla prdel, vole, že já nemám prachy. Hoď ho. Můžeš. Jak tušňák, když chceš. Aspoň budeš sportovat. Co si potřeba najít tam? Ohoho. Doporučuje do každé domácnosti. Jak zabývají své děti nebo se. Počkej, teďka natoč ty mě, já to stopnu. Ok, já teďka z Aeroxman, sorry. Takže čau lidi, zdraví vás Erox opět. A mám tady tohle super letadlo. S trochou štěstí podívám se na draky, na vlajky, kudy fouká vítr. A tím směrem to prostě hodím. Tak, pozor jo, pozor. Takže. Aha. Dobře. Ty byť profesionále. Ty vod, si prdel. Děláš si prdel. Já to zavostřím. No, mohlo by to být nějak zhruba zavostřený, zkus to. Jo. Ty vole, budeme celý den tady, vole, serem, vole, na nějaký letecký den, máte tady. Je to zavostřený, Počkej, ty nám jo, můžem. takže mám tady Axu. To není reklama? Oj, to je, co to bylo? A sleduj. Můžeš. Aňau. A běžel hledat Aeroxy. Vlastně to je sranda. Porovnání dvou polystyrenových letadel, jedno je Krnov, druhý Axa. Tohle to byl Krnov. A teďka Axa. Aha. Já si myslím, že to nebude tohle letadlo. Takže, teďka poletím já, jedno letadlo je Krnov a druhý Axa. Dej mi tu kameru. A točí zero. První Krnov. Ano, moment, zavostři. Jo, dobrý. Zavostřeno, ano. Axa. No, to bylo očividně lepší, no. Ano, takhle se bavíme. A ještě jednou Krnov. Když se nudíme na leteckém dnu. Krnov. Elita. Axa. Dělej, běž, co dáš? To dáš. Dělej!
Takže Zero se ujmul původního mýho letadla AXA, protože Krnov je úplně na piču. Au. Krnov. Dobrý, Krnov je čínský. takže AXA. Vole, já nechci, aby tam letělo. Tak to čau. Právě někdo na čtyřkolce vyjel mimo trať. Takže AXA. Přímo na trať. Teďka Eroxy, když tak se omlouváme za šum, ale teď tady fouká jak prase, ale to se nám právě hodí, takže dělej ve vítr. Počkej. Já doufám, že jste to viděli, ale tohle bylo nejlepší, vole. Erox šel hledat, ale tady jílko. No nic, tak se ho zvedl takhle. A Zero v akci. Má axe. Počkej, ostřím. Dobrý. Kurva, teď to běhnu. Kde? To nelítá tak jako tebe, do pič. Neumíš to házet. Dělej běž pro to letadlo. Dělej vem to přestráč. Takže zdar lidi, tady to je poslední video z dnešního dne. Už jsme se Zerem na cestě domů a já jsem si sehnal takovýhle sexózní brejle. Můžete se na tom všichni poplavit. Má větší svek než já. Dnešek stál rozhodně za to a co k tomu dodat? Byla to pecka. Že jsem přižraný jako prase. Furt. Ano. Nechce ode mě někdo stripsy zdarma. Máme stále baťohu, ještě ani jeden se nepodívám. Dáš si stripsy? Ty vole, jdi do prdele. Ne, prostě dnešek byl úplně super. My jsme se teďka rozhodli ho tak trochu jakože už ukončit. A vzhledem k tomu, že se mě Zero snažil ukecat, abych začal točit let's play, tak se tak nejspíš stane a budu opět točit. Kdy nás čeká nějaký společný. To nevím. Ale určitě se těšte. Tak to bude pro dnešní ale den. Ale ještě nějak to. Všechno. Si to zakončí, je to tvůj vlog. Pro dnešní den to bude všechno. Čus.